Nemám vůbec nic proti příspěvkům občanů, nicméně teď jsme slyšeli spoustu lží a nepravd od pana starosty Mlejnského a proto by bylo vhodné, aby protistrana opoziční zastupitelé vám mohli říct svoje názory na tu kauzu Litochlebské náměstí, takže jestli bych vás mohl poprosit vyčkat a vyslechnout si ty věci, abyste pak mohli posoudit tu věc i z druhé strany, nejenom z těch lží, které jste slyšeli od pana Mlejnského. Pane Kosti, tak to je právě to, co jsem chtěl na začátku, to jsme se domluvili, že tak nebude, takže teď zpětně paní Zelenková. Zelenková mluví pro pravodávce, já jsem chtěla podpořit taky stejnou myšlenku pana Kosta, protože aby bylo možné objektivní rozhodování, měly by být slyšeny názory z obou stran a nějak jsme se fixikovali a hádali. Bohužel slyšeli jsme pouze jednostranné stanovisko, tady zastává městská část Praha 11. To jste paní doktorko chtěli, tak jsme se na začátku domluvili, já jsem navrhoval jiný způsob. Takže do diskuze přihlášená je paní Voková, občanka Prahy 11, paní Voková, poprosím. Ale já bych chtěla, já si myslím, že se tady všichni dohodneme. Ne, musíte na mikrofon, protože je to nahráváno, a tak to není možné. Dobrý den, já než budu chtít položit otázky, tak bych si ráda vyslechla odpovědi a názory opozice. Děkuji vám. Ale paní Bordíčková. Já jsem vám chtěla říct, že je mě velmi líto, že vás zajímají víc developéři, než lidé, kteří žijí tam okolí. A abyste měli možnost přehlasovat oponující zastupitele, tak kolaborujete s komunisty a s ČSáky. A to se mně nelíbí, protože já jsem zažila jak válku, tak celou komunistickou éru. A že teď jsme odkázaní na jejich hlasy, jak zase se nám tady bude žít, tak to je teda špatně. Paní Bordíčková, vězte, že my tady neupřednostňujeme developery oproti občanům. Ale vypadá to naší ambicí je, bavíme-li se o Opatově, tak to, co jsem říkal, aby na Opatově nebyla pouze jenom díra v zemi, což je současná stanice metra Opatov v tom stavu, v jakém je. Bohužel to je dnes nejhorší stanice metra v Praze, tak jak vypadá, v jakém stavu. A my máme prostě jenom ambici, aby tato lokalita, celá lokalita, prostě byla centrem. To už jsem říkal, a věřte tomu, že to prostě je. A věřte tomu s dovolením, věřte tomu, že... My jsme Litochleby, ne Opatov. A proč teda se má zničit park? Když se jedná o Opatově. Já jsem vám vysvětloval, že park se nezničí a v celé té lokalitě se bavíme o 10%, které budou zabrány. To vám ale nikdo nemůže věřit, ani takhle věc, jako jsem já dva. Paní Bordíčková, nemůžeme takhle diskutovat, protože s promiňtím tak to nejde. Vy jste vznikla dotaz, já zareaguji a potom bude mít možnost pan Linek. Ale ještě bych dopověděl. Takže developerů nenadbíháme, respektive v současné době bez developerů soukromých peněz se něco podobného, jako zrovna třeba centrum jižního města, rozhodně nepostaví. To je bohužel fakt. A k tomu, k té spolupráci, koalice ODS ČSSD je zde na jižním městě, nebo na Praze 11, až na jedno volební období, tak od roku 1993. Každé volební období je koalice, no vždycky byla koalice ODS, ČSSD. Je tomu stejně tak i v tomto volebním období. A současná koalice má 20 členů z 39, to znamená, má většinu, byť těsnou o jeden hlas, tak má většinu. A my s komunistama, s KSČM nehlasujeme. Jestli členové KSČM hlasují s námi, tak to já samozřejmě jenom kvituji, protože to je jejich vůle a fakt, že jsou schopni a ochotní hlasovat s námi, tak to znamená, že prostě i toto je špatně, protože je dobře, protože oni mají mandát od voličů zešlý z voleb, ale my členy zastupitelů za KSČM
pro koaliční hlasování nepotřebujeme, že jak jsem říkal, máme tu byť těsnou, tak máme většinu v rámci koalice. Pane Kotrachtyho, není centrum. Já si představuje centrum, že tam budou nějaký obchody nebo něco. A ne mrakodrap s kancelářema. Je to blbost. To musí přeci každý uznat. Ano, uznáváme, že je to blbost. Pan starosta se nás nezastane, kdybychom se stavili na hlavu. Já jsem poprvé příležitost souvisle vyslechnout váš názor na tuto záležitost. Při prvním studiu jsem vám položil dotaz, jaké je zadání projektu toho prodeje pozemků. Na to tam byl takový hluk, asi jste prostě neodpovídal, nyní tedy chápu, že se upíráte o dlouhodobý záměr budování centra, jak si o tom se zatím jsem neslyšel, ale i fakta, že hodláte prostě respektovat ústavu České republiky, že v podstatě zastupitelská demokracie rozhoduje tak, že zastupitelé prodávají pozemky, protože totiž, aby se finance změnily na moc, se musí stát kapitálem. A ten kapitál podléhá právě tomu, jestli má svůj soukromý pozemek, na němž tedy se zadá určitá povolená činnost. Jestliže tedy vy jste mi, nebudu to celý opakovat, velice hezky řekl, že to takhle jste měl záměru a nakonec mi řeknete, že záleží tedy na tom developeru, komu to sežene, aby pronajmul, no tak já v tom nevidím váš záměr prostě tady tvořit nějaké prostě centrum, jako teda lidové moci nebo toho centra, nevím, to centrum prostě není vymezený tímhle tím pojmem, budova bude mít 17 pater nebo 20 pater. Rozumíte, vy to necháváte tomu developerovi, ať si s tím udělá třeba prostě raketovou základnu nebo pozorovací stanoviště nebo prostě cokoliv, protože jste mu dal pomezení jenom počet pater, nebo já nevím, jak jako tu administrativní budovu má chápat jako váš záměr. Já uznávám vaše prostě počiny, velice vítám, že tam do toho centra chodu jsou tedy sový kurty a to je opravdu chválihodná, všechno beru, ale tohle to se mi zdá, jestliže chcete opravdu koncepčně řešit centrum opato, tak je třeba získat pozemky pro ten účel a formulovat jasný koncept toho, co toto jižní město chce nebo nechce. Prostě tady jako zastupitel bych chtěl požádat, já tady mluvím jenom jménem asi 30 lidí, kteří podepsali něco, co jsme podali na magistrátaky, prostě který si v tom místě považují za nesmysl na takhle malým prostoru prostě tu stavbu realizovat. Prostě to jako k tomu se musí vyjádřit samozřejmě architekti nebo prostě já nevím, městská část tady má úředníky, to ale nejsou lidé. Moc podle ústavy je prostě veškerá, zdrojem veškeré moci je lid a já se teď chci obrátit tady na zastupitele, aby začali uvažovat o lidech. Prostě my nechceme... Právě lidé, kteří si říkali soudruzi, a teď podle výkladu tady pana starosty se o to starají lidé, kteří si říkají podnikatelé. Takhle je to kapitalismus, to je samozřejmě, k tomu jsme se dopracovali, máme ústavu, v té ústavě sice jako moc soudní lidu vůbec nepodléhá, protože právní řád to nerespektuje, referendum nemáme, ale pro boha, já jenom řeknu jednu zkušenost ze zasedání zastupitelstva, kde jsem se účastnil. Taky, kde prostě zastupitelka Lenka Petrová tam studovala prostě z Kejta
vysoké školy ekonomické, aby postoupila z magistra, z bakaláře na magistra a hlasovala tak, jak prostě strana jí uložila. Aleko, máte pocit, že stále jste u tématu? Já bych řekla, že děkuji. Technickou pak Vítek. Pane Linku, já jsem nezaznamenal žádný váš dotaz konkrétní. To zadání, tak v duchu, tak jak jste vy zmiňoval, tak to především to zadání je dáno územním plánem. Prostě ten územní plán definuje za prvé území a za druhé možnost využití toho území. Tak. A dále pak to zadání, které navazuje na územní plán, respektive z čeho vychází, tak je samozřejmě územní rozhodnutí. To je to, co, k čemu jsme se dopracovali, to je to, co bylo vydáno v tom září letošního roku. A představa útvaru rozvoje hlavního města Prahy je představa nás, samozřejmě jako městské části, a tady kompetentní odporu. Komu to developer pronajme, co s tím udělá? Rozumíte, vy jste zadavatel za tyhle ty lidi. A třeba to nikomu nepronajme, nikomu nepronajme, já nevím. Nemůžeme takhle diskutovat, když tak se přihlášte znova, já jsem měl ambici jenom vám odpovědět na to, na co jste se ptal. Toto my nemůžeme definovat nebo nařídit. Prostě když chceme budovat město, centrum v dnešní době bez soukromého kapitálu a bez soukromých vlastníků pozemků, to prostě nejde. Opravdu máme 23 let po revoluci, už máme jiný režim. Pan Kvítek, tak město. Ještě v hnutí pro Prahu 11. Prosím vás, máme tady institut technických a faktických poznámek. A tento institut, já se domnívám, že byl zřízen proto, aby se opravovaly faktické nebo technické věci, které jsou tady sděleny. A v tom vašem sdělení jsem viděl plno nepravd, které doufám, že byly opomenutím nebo prostě nějakou technickou závadu, nějakých technických důvodů uvedený, a myslím si, že předtím, když budeme k tématu diskutovat, tak by bylo potřeba opravit ty faktické chyby, které ve vašem sdělení byly občanům poskytnuty, protože diskutujeme věci, čísla jednací, které jsou nepravdy. A to si myslím, že by měla být první fáze, aby nejdřív byly opraveny ty věci, které byly zde uvedeny jako nepravdivé, a potom teprve, aby občané mohli na to reagovat, protože teď reagují na něco, co je ze samé podstaty věci naprostá nepravda, a to je bez ohledu na to, zda jsou to názory opozice nebo koalice, protože prostě ty věci takto nejsou. Já jsem zde na začátku projednávání tohoto bodu navrhl určitý způsob, vy osobně nebo vaši kolegové jste ho odmítli. Budeme pokračovat tak, jak vy jste navrhovali, jak jsme se nakonec usnesli, a tak, jak jste měli pravdu, je v jednacím řádu. Takže teď ještě dostane prostor pan Schauer, potom pan Musil a potom je řádně přihlášen pan Štyler. Pan Schauer. Teď bude mluvit pan Schauer. Já vám to jenom přečtu. Takže trošku mimo. Děkuji za ctěné blahopřání k dožaženému věku a poukázku vracím na charitu, že to není nutné. Jako žádné jenom mě, ale i občanům této části Prahy, občanům České republiky bych uvítal, aby volení zástupci se chovali bez znění předvolebních slibů a čestně je plnili, ať jsou příznivci kterékoliv politické strany. A byli pouze Čechy, ničím jiným. Tady se, kdo má zájem na necitlivé likvidaci parku, takzvaného Litochelského náměstí,
kdo nectí památku padlých v boji za svobodu, ve snaze zpátky manipulovat. Měl by se stydět, jednání ve světě neslýchané, je to hnusná chamtivost. Bez jejich obětí byste dnes neměli šanci na radnici se rozpínat proti jejich potomku. V současnosti se podvízíte bezohledným cizáckým investorům a přehlížíte přání a požadavky vašich volitelů, občanů. Za co? Na jednu stranu prodej pozemku po tržní cenu v dané lokalitě. Občané z toho nemají profit, jenom stres. Prý mají být vydány akcie na doručitele. Víte komu? A tuto transakci po uskutečnění pro občany nežádoucí stavy veškeré budovy a s podzemními garážemi pro více jak 300 aut s výdechem z garáží pouhých 25 metrů od stávající bytové zástavby a tím zlomyslně zhoršit životní podmínky v přilehlých domech, včetně zahuštění mimo normu. Mluví se o podmínkách v Číně, Indii a rovníkové Africe a tak dále. A co se děje ve středu Evropy? Jaké zhovanilosti? Uvědomte si, že jsi již některé občany všech úrovní, jaké společenského postavy, jakéhokoliv společenského postavy mají potíže se státní výkonnou moci. Nyní paní státní zastupkyně, paní doktorka Bednářová, jim to asi neulehčí. Pamatujte, že boží mlýn měl sice pomalu, ale jistě. Viz historie. V mém věku by mi to mohlo být jedno, ale svou republiku oproti vám mám rád. Byl bych si považoval za čest ideály našeho prezidenta, který razil heslo nebát se, nelhat a nekrást. Jsou vy to. To je vše.